tady parádní hlavu od firmy V-Show, jmenuje se Aura 1915 a je to v podstatě kopie Martin McAura. Je to velice zdařilá kopie, má kompletně stejnou personalitu jako její originál a ještě předtím, než se na tu hlavu podíváme, tak si řekneme něco i o firmě V-Show. Je to přední čínský výrobce vlastně světelné techniky, dodává i pro čínskou televizi. Jo, není to prostě takový ten běžný Číňan, kterýho si koupíte v podstatě na každý tržnici, ale trošku se nad tím ty čínský mozky zamýšleli a je to i osazený poměrně kvalitníma součástkama. Poznáte to hned i na první pohled, že veškeré slícování těch plastových dílů je o poznání lepší. Co navíc jakoby V-Show nabízí? Nabízí tam třeba super tichý ventilátory, které jsou na rozdíl od jiných opatřený i čidlem, takže vlastně ta hlava sepíná ventilátor jen když potřebuje. To znamená, že ten výkon toho ventilátoru nejede naplno po celou dobu, ale sepne si prostě, když potřebuje odvětrat. Samozřejmě je možnost regulace těch otáček ventilátor i po DMX. Další věcí, třeba čím se tato kopie liší od v současné době celkem s dost progresivním marketingem firmy Schätz, je to, že zde jsou použity třífázové ultrarychlé motory, prostě ta hlava se opravdu hejbe rychle a spolehlivě přesně. My si teda zapneme. Hlava provede úplně takový ten běžný reset, jak se vždy u těch hlav stává, a kalibraci do výchozí polohy. Je vidět, že ty motory nejsou moc slyšitelný ani v těle těch pomalých otáčkách. Já si otočím takhle na sebe, abych viděl na displej, a dáme tedy menu, set a máme tady Run Mode. Run Mode je ve výchozím nastavení nastaven na DMX, ale mohu ho změnit na Sound, tedy řízení vestavěným mikrofonem, a nebo auto. Je tady jedno nastavení automatického chodu. Když ho potvrdím, hlava se tedy rozjede. No, má to docela i pěkné barvy, má to i nastavení CTO, tedy teploty té barvy. Pokud budu potřebovat měnit teplotu bílé, a oproti značkám, těm velkým značkám, jako je třeba Robe nebo Martin, tak bych řekl, že se to liší snad jen v té optice, jo, která je tedy poměrně drahá. Tady prostě je normální plastová optika, ale pořád tím výkonem skoro nějakých 300 W, tam je 18 nebo 19x15, takhle 19x15 W čipy, tak nesvítí to teda víc než o něco méně výkonný originál, právě kvůli té optice, ale svítí to pořád velice dobře. Jo, samozřejmě všimněme si, že má to právě i ten efekt té aury, protože většina těch kopií na ten efekt aury nějak prdí, prostě udělali tam takový ten kaleidoskop, že můžu prostě ty kruhy samostatně ovládat, což jako na jednu stránku je zajímavý, ale když už bych měl něco takového chtěl, tak už bych si koupil světlo typu BI.
Já to zase teda vypnu ten automatický chod. OK. Tak, slyšeli jsme, že i ty motory při těch rychlých pohybech teda trochu jakoby slyšet jsou, ale to je úplně normální. To je slyšet prostě i jakoby drahá hlava za 80 000. Tady se budeme bavit v maloobchodní ceně za hlavu nějakých do 8 000. Což si myslím, že je úplně bezkonkurenční, protože prostě v této třídě, která je srovnatelná prostě s další značkovou Čínou, kterou prodává tady třeba Thomann, největší prodejce evropský na trhu, tak zařadil bych to mezi ADE, Chauvet, Starville, jo, a podobný tyhle ty značky, tak mám takový tušení, že jsem teď koukal u toho Thomanna, že zrovna jakoby ta sama hlava od Eurolightu vychází nějakých 14 000. Jo, takže za úplně nemlich tu samou kvalitu, nebo zhruba nechci zase úplně soudit, je to ta stejná třída, tak zaplatíte nějakých 8 000, necelých 8 000 maloobchodní cenu, což je si myslím, že úplně super. Navíc, co ten Chauvet, co ten výšou vlastně k tomu hned dodává, hlavu vypnu a odpojím ji, tak jsou třeba tyhle ty krásný skládací háky. Vlastně hlavu vyndám z caseu, odklopím hák a hned ji mám připravenou pověšení. To samé prostě, když ji pak skládám, sundám z háků, háky sklopím, tak a posadím to do toho caseu. Jo, ty sklopní háky jsou úplně super věc, usnadňuje to manipulaci, usnadňuje to uskladnění v tom caseu a asi bych jako nic jiného na to nedával. Ty háky jsou v ceně té hlavy v podstatě jakoby dárek. Otočíme si to zpátky a podíváme se pak ještě tedy na menu. V tom menu je třeba zajímavá věc, to se týká právě jakoby té kvality té hlavy. Je to, že máte nastavení třeba displeje, jestli ta hlava je teda v této poloze nebo v té otočený. Je běžný, že se to dá tedy nastavit, to je naprosto běžný, to tam dává každý, ale tady máte zase opět čidlo, že si můžete nastavit to otáčení automatický. Jo, nemusíte se už tím vůbec jakoby zaobírat. Dáte si tam automatiku a v podstatě tak, jak tu hlavu potřebujete, jestli potřebujete na to pódium posadit takto, nebo ji teda zavěsit někam na tras, tak ten displej se automaticky otočí podle vašich požadavků. Tak, jak jsem už říkal, podívejme se ještě tedy na to menu. Já doufám, že to bude trochu vidět. Samozřejmě při startu svítí logo, takže ještě jednou se to aretuje a nejsem si tedy úplně jistý. Takže je tady vlastně klasický domeček, kde se nastavuje adresa. Tam si nastavíme prostě taky zajímavá věc, že tady vlastně ten Chauvet taky trochu přemýšlel, ta hlava má dvě možnosti nastavený kanálů, myslím, že 14 a 26, a pokud přidávám další hlavu, tak 25, pokud přidávám další hlavu, tak hned nám to počítá prostě ty kanály odskočej, já prostě první dám jedničku, další bude 26, další bude 51, 76, 101, 126, což je taky právě jakoby super a velice příjemný. V nastavení set máme tady vlastně výběr toho run modu, fixture ID, channel mode, 25 kanálový a 14 kanálový, jak jsem říkal. Invertování panu, invertování tiltu,
Provození pantiltu, encoder, keep DMX, jak se má chovat vlastně, potom screensaver, invert screen. Jo, invert screen, jak už jsem říkal, tak můžeme nastavit buď to teda on, off, anebo teda auto. Výběr jazyka, natažení, poslední položka je natažení defaultního nastavení. Takže půjdeme zpátky, když dáme pak zase tady třeba test, tak tady máme vlastně jednotlivé kanály, které můžeme nějakým způsobem testovat, přidávat vlastně hodnoty. Půjdeme dál, pak je tady kalibrace, to je taky velice užitečná funkce, reset, kompletní reset toho světla a node, který nám říká já špatně už vidím systém OK a LED moving head, no píše na to čísla firmwareu a v podstatě v jakém stavu ta hlava se nachází. To je asi tak jakoby všechno v tom menu, pak je tady kontrolka DMX, že do toho jde správně DMX a kontrolka chyby error. To je asi tak všechno, co bych jakoby shrnul k té hlavě. Takže děkuji vám za pozornost a nakupujte.